Arhur one. A Graf, nice. Myslím, že byl. V vodě, nebo tam někde. Ale... A to 94, 94, máš 6 životů. Nice! Máš 6 životů, kámo, to bys nedal. Chci ti pomoct. Pošle mi, pošle mi. Dva tam jsou na to. Wolfe. Tady máš! Žer olovo. No. Ojojojojojojoj, nějaké to tam bylo. Nice. Tam ještě něco, ale Molotov tam byl dobrý. Bomba tam je tam. Na ultimu se jíždá. Dobrá práce, bro. Konektor. Hezky, Wolf, pojď. Pojď ještě, pojď. Greedy! Je nalevo v mainu a jeden u forku. Fork mrtvej. Nevím, skamatuj. Čekaj. Jsem vzora. Já myslím, že byl vlevo. Nemá defuze, vole. Střel. Je, v quad. Aha. No. Nice. Potom jen to jebo. Tady máš, vole, žr olovo. Skory. Raj čas, jo, raj čas. A poslední cety má málo. 20. Nice. Woohoo! No, hodně riskantní, no. Je z konektoru. To někdo haula, tak ho máte na CT. Nice, tu máš! Nemůžu mít do záchody, že ne? Můžou. Počkej, zalezu. Jdou, no, jsou mid, mid. Má málo, má vole 20. Jde do konektoru, má mojí zbraň, kouká ti dveře konektor. Na mě dva, na mě dva. Pořád na paláci. Na paláci, minus 22. Nice. Dva mi. Hezky. Ty, dobrá práce. Jak lízátka na hřišti. Už jdou, už dotujou. Ještě tam jeden, schody, ještě jeden schody. Zase jsem byl hungry. Má 20 HP. Zabil. Jeden a main. Really? Já jsem to chtěl taky otevřít. LOL. Pojď, LOL. Pojď, jo, kde seš? Já jsem sekl do držky oba, vole. Nič tam není, Filo. Nič tam není. Potom je... Já už tam viděl, ale za smokem. Nice, vole. Nice, vole. Nice. A podle like, no scope, 360. To je fakt? Dobrý. To nikdo neviděl, pro boha. Tak pojď, no. Mají malinko, jo? Ty dva mají malinko. Anička Marv, jeden má 6, druhý 9. Nice! Ty vole, UNO! Uhu! Dobrá práce, kámo. Kralu, to je týpek. A spojka má 10 HP. Spojka na B, bude to Bčko. To peklo. Jsem tam ještě nebyl. Nice. Dobre, peklo nič. To říkám, ten konektor. Nice, dobrá práce, kluci. Ty vole, jaký to si prostě peklo. Ještě tam je. To je on. Ještě tam byl. Nice. Ježíš, jenom tuk, ne?